Můj biznis se za ten rok s Pavlem určitě změnil v tom, že si daleko víc věřím v tom, co dělám, a myslím si, že se mi i daleko víc navýšily obraty jenom tím, že jsem vlastně v klubu milionářů. Takže cítím a vím, že tam spěju a tento klub je vlastně k tomu přímo stvořený. Pavel je jako mentor, jako člověk, přítel, kamarád a je strašně lidský. Má úžasný dar chytit tvůj potenciál a pomoct ti z jakéhokoliv bodu, odkud ty jdeš podnikat, protože on si umí načíst to, co potřebuješ, a dokáže si nacítit, který produkt a jak ti vlastně může pomoct. Tato živá setkání mi přináší přátelství, porozumění a takový to business soulmate. I když ty lidi neznáš, tak se během pár chvil z vás stane ta správná parta, která se může bavit úplně o čemkoliv. A vy si rozumíte. Ono si to nedá popsat ani slovy, dá si to jenom cítit. A já jsem ráda, že jsem tady mohla být a cítit jsem to mohla. A těším se na další a další a další setkání, na tu energii, na to flow. A jestli chceš zdvojnásobit, strojnásobit svůj biznis a hlavně jestli chceš tu správnou podporu na té cestě, tak to nejlepší rozhodnutí je napsat Pavlovi hnedka teď.